Dobrý den, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si vysvětlíme některé z příkladů, které se objevily na přijímačkách na střední školy. A konkrétně to budou příklady, ve kterých se objevily tabulky a grafy. Začneme tabulkami a pusme se hned do práce. Hned úvodem a na začátek bych rád upozornil, že příklady, které se týkají tabulek a grafů, jsou většinou příklady, které zaberou většinou více času, proto bývá lepší si je nechat třeba až na konec a lepší je řešit příklady, které jakoby jsou časově méně náročné. Tak, pusťme se do práce. První tady máme tabulku. Je velice důležité pozorně číst zadání u všech příkladů, nejenom tady u těch s tabulkami a s grafy, ale obecně tady tyto je opravdu dobře a potřeba pozorně číst. Tak pojďme na to. Máme tady tabulku, kde se zapisují telefonní hovory tří dětí v prvním čtvrtletí kalendářního roku. To znamená leden, únor a březen. Některé údaje chybí, ale ty údaje si můžeme do té tabulky doplnit na základě informací, které máme tady pod tou tabulkou. Takže pojďme se pustit do práce. V lednu měly všechny tři děti stejný počet hovorů. Takže se podívám na měsíc leden, to je tady, tady ten sloupec. Vidím, že celkem za celý ten leden měli všechny tři děti, Aleš, Běla i Cyril, 36 hovorů. A protože měli všichni tři stejně, tak to znamená, že ty počty hovorů zjistím tak, že tady ten celkový počet vydělím třema, protože ty děti jsou tři. Takže 36 děleno třemi rovná se 12, to znamená, každý z nich měl 12 hovorů. Jo, 3x 12 je 36 a splňujeme tu podmínku, že každý z těch tří dětí měl stejný počet hovorů. Pojďme dál. Druhá informace. Aleš měl v březnu o třetinu hovorů méně než v únoru. Takže najdeme si Aleše a jeho březnové množství hovorů je o třetinu menší, než které měl v únoru. To znamená, když to únorové množství označíme vlastně jako celkový počet, který měl, to znamená nějaký x, budou to tři třetiny, protože je to vlastně jakoby ta původní hodnota, od které se jakoby odpíchneme, nebo které je vlastně základem. No a když v březnu měl o třetinu hovorů méně než v únoru, tak to znamená, že tady ta dvanáctka jsou vlastně dvě třetiny těch hovorů, který měl v tom březnu. Proč dvě třetiny? No, protože to má být o třetinu méně. Když v březn, ten únor jsme si označili tři třetiny a březen má být o třetinu méně, tak to znamená, že jsou to dvě třetiny. No a když vím, že dvě třetiny jsou 12 hovorů, tak si lehce dopočítám jednu třetinu, to znamená 12 děleno dvěma, to je 6. No a protože já potřebuji vlastně celkový počet hovorů za únor, což jsou ty tři třetiny, tak to vynásobím krát tři a dostávám vlastně počet těch hovorů. To znamená, v únoru ten Aleš měl 18 hovorů. Když to zkontroluju, tak třetina z 18 je 6 a 18 minus 6 je těch 12. To znamená, odpovídá mi to tomu zadání. Třetí, Běla měla v březnu o polovinu hovorů více než v únoru. To znamená, v únoru měla Běla 12 a v březnu má o polovinu více. To znamená, polovina z 12 je 6, to znamená o polovinu více v březnu, 12 plus 6 je 18. Tak, máme doplněno, co tady víme dál ještě. Dokážeme si samozřejmě spočítat aritmetické průměry za toho Aleše za měsíc, Běly za měsíc. A tady ještě můžeme doplnit další hodnotu, když víme, že ten průměr je 9, tak vlastně u toho Cyrila, když víme, že v lednu měl 12, v únoru měl 9 a aritmetický průměr má mít 9 a chybí nám tady to číslo, tak to vypočítáme tak. Aritmetický průměr obecně počítáme, takže sečteme hodnoty a vydělíme počtem. Tady máme 3 měsíce. To znamená, tady tu částku, nebo tady tu hodnotu zjistím jako 12 plus
9 plus něco, tady bude nějaký x, a děleno třema se má rovnat 9. Jo, protože to je ten průměr. No a teď já vynásobím třemi, to znamená, tady budu mít 21, 12 a 9 je 21, plus to x se rovná 27. No a z toho dostávám, že x se rovná 6. To znamená, že ten počet hovorů tady byl v tom březnu 6. No a tím mám vlastně hotovou celou tu tabulku a můžu samozřejmě už se vrhnout na odpovídání těch otázek, které tam mám. Ty otázky jsou takové, že vlastně budeme řešit jenom, jestli to je nebo není pravda, takže budeme zakřížkovávat ano nebo ne. Pusťme se do toho. První úkol. V prvním čtvrtletí byl aritmetický průměr počtu hovorů Aleše za měsíc menší než 14. Aha, tak budu potřebovat aritmetický průměr. Aritmetický průměr hovorů Aleše zjistím tak, že sečtu tady ta tři čísla a vydělím třema. To znamená, 12 plus 18 je 30 a 12 je 42 a 42 děleno třemi je 14. Tak, znovu si přečtu ten úkol, vidím, v prvním čtvrtletí byl aritmetický průměr počtu hovorů Aleše za měsíc menší než 14. Mně to vyšlo 14, to znamená, není to pravda, že to je méně, takže zakřížkuju, že ne. Tak, posunu se dál a jdu na další. Běla měla za první čtvrtletí celkem 42 hovorů. Tak to zjistím jednoduše. Najdu si Bělu a sečtu vlastně ty hodnoty, které mám v tabulce. 12 a 12 je 24 a 24 a 18 je 42. Takže můžu zaškrtnout, že Běla měla v pořádku. A poslední úkol. V březnu měl Cyril třikrát méně hovorů než Běla. Takže podíváme se na březen. Běla měla 18 hovorů, Cyril měl 6 hovorů. To znamená, my máme zjistit, jestli je to 3x méně. 18 děleno 3 je 6. To znamená, opět můžu zakřížkovat, že to je pravda. A mám hotovo. Takže vidíte sami, že pokud si tu tabulku doplním a mám tam ty čísla už daná, nebo vlastně připravená, tak potom odpovídání vlastně na ty konkrétní otázky už je celkem jednoduché. Tak, pojďme se podívat na druhý příklad. Druhý příklad vypadá takto. Výpočet ceny, kterou domácnosti zaplatí za vodu, se ve městech A a B liší. Ve městě A ti, co používají nebo platí za tu vodu, tak neplatí žádný poplatek za užívání té přípojky a platí jenom za spotřebované metry krychlové. Zatímco ve městě B platí 990 Kč za užívání té vodovodní přípojky a 61 Kč za metr krychlový. Když si to představíme, tak to vypadá následovně. Dejme tomu, že spotřeba v tom městě nebo v obou dvou těch městech bude 10 metrů krychlových. To je jenom, prosím vás, vzorový příklad. Spotřeba je 10 metrů krychlových. Tak v tom městě A za těch 10 metrů krychlových zaplatíme 72 krát 10. Protože 72 je cena za metr krychlový, spotřebovali jsme 10, takže to bude 720. Ve městě B, kde je vlastně ta spotřeba taky 10, tak tam to bude 61 za každý spotřebovaný metr krychlový, ale k tomu musíme ještě přičíst ten poplatek, který je za tu za užívání vodovodní přípojky, to znamená, bude to plus 990. A zase bychom dostali nějakou konkrétní sumu. Nebudu to teďka počítat, je to celkem jedno. Teď, co máme my udělat? Celkový počet metrů krychlových vody, kterou spotřebuje domácnost za rok, označte x. To znamená, že my místo těch 10, což byla ta spotřeba, tam budeme mít x. No a teď jaké jsou naše úkoly? Jo, to znamená místo 10 metrů krychlových, tady bude x metrů krychlových. Tak, v závislosti na veličině x, to znamená na té spotřebě,
vyjádřete cenu v korunách, kterou zaplatí za vodu domácnost ve městě A za jeden rok. No, když měla ta domácnost v tom městě A spotřebu 10, tak to bylo 72x10. Protože my máme tu spotřebu označenou X, tak ta spotřeba v tom městě A bude 72x neboli 72x. Jo, 72 za každý spotřebovaný metr krychlový. A protože těch metrů krychlových je x, tak to musíme vynásobit. V tom městě v závislosti na veličině x vyjádřete cenu v korunách, kterou zaplatí za vodu domácnost ve městě B za jeden rok, tak to už bude hodně podobné. Ve městě B je to vlastně obdobné, že násobíme spotřebované metry krychlové tou cenou za jeden metr krychlový, ale ještě k tomu musíme přičíst těch 990 korun za to, že vlastně užíváme tu vodovodní přípojku. To znamená, věřím, že už vás napadá, jakým způsobem to zapsat, tak nejdřív cena za spotřebované metry krychlové je 61 krát metry krychlové, které spotřebuju, a k tomu ještě musím přičíst 990, což je vlastně ta přípojka. To znamená, když to upravím, tak je to 61x plus 990. No a poslední úkol, který mám. Vypočtěte, při jaké roční spotřebě vody v metrech krychlových by zaplatila za vodu domácnost ve městech A i B stejně. To znamená, že když my tady máme ten vzorový příklad, tady s těma 10, tak vlastně tady by ta domácnost zaplatila 720, ta druhá domácnost určitě zaplatí víc, to znamená, že by tam bylo, že 720 je menší než to druhé číslo, které tam vyjde. No a my máme přijít na to, kdy je to stejné. To znamená, zase je to v závislosti na vlastně té veličině x. My jsme si zjistili, že domácnost ve městě A zaplatí částku 72x. Domácnost ve městě B za rok zaplatí 61x plus 990. No a protože vlastně máme zjistit, kdy to je stejně, tak tady musí být mezi tím rovná se. Jo? To znamená, ta cena tady i tady musí být stejná. Tím nám vznikne jednoduchá rovnice, kterou vyřešíme. Odečteme 61x, dostaneme, že to je 11x rovná se 990, vydělíme 11 a dostáváme, že x se rovná 90. To znamená, při spotřebě 90 metrů krychlových bude ta suma nebo částka, kterou zaplatíme v obou dvou městech, stejná. Tak. Třetí tabulka, nebo třetí příklad, podíváme se. Tak, toto máme vyřešené, jdeme na třetí. Tak, tady máme třetí. Výchozí tabulka nám zase říká nějaké informace, tady pod tím máme zase nějaké úkoly a budeme zase křížkovat, jestli to je pravda nebo není pravda. Abychom tady toto mohli říct, tak si nejdřív musíme doplnit tu tabulku. Takže pojďme pomalinku postupně doplňovat tabulku. Podle informace. Škola má dvě deváté třídy. V deváté A je třikrát více chlapců než dívek. A celkem je v této třídě 24 žáků. Tak, když máme, že celkem je tam 24 žáků a chlapců je třikrát více než dívek, tak když dívky si označíme X, tak chlapci budou třikrát tolik, tak to bude 3X. A dohromady je to 24. Neboli musíme najít taková dvě čísla, jejich součet je 24 a jedno číslo je třikrát větší než to druhé. Jo? Takže pojďme na to. Takže máme x plus 3x je 4x, má být 24. Když to vydělíme čtyřma, tak dostáváme, že x se rovná 6. To znamená, že ještě jednou, počet chlapců je třikrát větší než počet dívek. Takže tím pádem dívky jsou 6, chlapci jsou 18. 6 plus 18 je 24.
18 je 3x více než 6, takže to máme správně. Pokud byste tady na tu jednoduchou rovnici rychle nepřišli, tak to můžete udělat tak, že vlastně vezmete tu 24, rozdělíte to na dívky a chlapce a budete prostě jakoby hledat správné čísla, které, nebo čísla, které když sečtete, tak dají vlastně ten součet a musí to být vlastně 3x tolik. Jo, to znamená, vymyslím si třeba, když budete mít třeba 4 a 20, tak 4x 3 není 20, to znamená, nemůže to být. Tak půjdete dál na další možnost. Další možnost máte 6 a 18 a tímto způsobem byste mohli vlastně tady toto počítat. Pardon, ještě je tam 5 a 19, jsem vynechal. Tak, aby vlastně toto musí být to číslo 3x větší než to první. A nebo jednodušej, ještě cesta, když chlapců má být vlastně 3x více než dívek, tak vlastně máte celkem 4 díly, jedno jsou dívky, 3 díly jsou chlapci, když to sečtete, tak máte vlastně 4, tu 24 vydělíte 4 a pokračujete dál. Těch cest je několik, každému vyhovuje jiná. Počet všech žáků 9. B je o třetinu větší než počet všech žáků 9. A. To znamená, když 9. A má 24, a 9. B má mít o třetinu víc, tak si musím nejdřív zjistit, kolik je třetina z 24. Takže 24 děleno 3 je 8. A těch 8 musím k těm 24 přičíst, protože má mít víc. A 24 plus ta 1 třetina, to znamená plus 8 je 32. To znamená, ta 9. B má 32 žáků. No a v 9. B je poměr počtu dívek a počtu chlapců v uvedeném pořadí 3:5. To znamená, dívky ku chlapci jsou 3:5. To znamená, že my musíme vlastně rozdělit to číslo 32, což je ten celkový počet těch žáků, v poměru 3:5. No a jak to udělám? Že si vezmu celé to číslo 32, vydělím to součtem těch čísel, které jsou v tom poměru, to znamená 8 a dostávám 4. No a tou 4 musím zase násobit zpátky čísla, která jsou v tom poměru, abych zjistil konkrétní hodnoty. To znamená, 3x 4 je 12, takže je tam 12 dívek a 5x 4 je 20, je tam 20 chlapců. Můžu si to zkontrolovat a ověřit, že ten součet 12 a 20 je 32, a tyto dvě čísla musí být v poměru 3:5. To znamená, když mám 12:20, tak to můžu zkrátit 4, jo, na poměr 3:5. To znamená, dostávám se k tomu původnímu poměru. Tak, ještě můžu udělat ten celkový součet, abych měl vlastně doplněnou tu tabulku celou. Dívky, těch je celkem 18 v 9. třídách a kluku je 38. Nevím, jestli to budu potřebovat, možná ano, možná ne. Tak, každopádně, mám doplněnou tu tabulku, no a teď se můžu pustit doplnění těch úkolů, které tam mám vlastně k té tabulce. Tak, rozhodněte, jestli jsou tvrzení pravdivá. 9a je poměr počtu dívek a poměr a počtu chlapců v uvedeném pořadí 1:2. Takže dívky ku chlapci. Takže dívky je 6, chlapci je 18. Toto není poměr v základním tvaru, můžu ho zkrátit 6 a dostávám, že to je 1:3. Protože oni tvrdí, že to je 1:2, tak je jasné, že to není pravda, zaškrtávám ne. Dvojka. Celkový počet dívek z obou 9. tříd, to znamená to je těch 18, je stejný jako počet chlapců v 9. A. Souhlasím, takže zakřížkuju ano. A poslední, v 9. B je počet dívek o 8 menší než počet chlapců. V 9. B je počet dívek o 8 menší než počet chlapců. 20 je o, vlastně 12 je o 8 méně než 20, takže můžu zaškrtnout taky ano a jsem hotov. Takže vidíte sami, že pokud si správně doplníte hodnoty, které jsou potřeba do té tabulky, tak potom už vlastně řešení těch tvrzení nebo křížkování
jestli je to pravda nebo není, je už vlastně věc, která je jednoduchá.